Tak tohleto, to už je dneska naprosto běžná věc. Vyfotím si, co chci, kde chci a taky koho chci. Ale protože v každém z nás je alespoň kousek exhibicionisty, dříve nebo později možná zkusíte nafotit také sami sebe. Ale není to vždycky jenom pro sebe. Třeba tím budete chtít udělat radost tomu, koho máte rádi. Proč ne? Ale může se vám stát, že ten, koho milujete, bude chtít víc než jen obyčejné fotky. A tak nafotíte fotky odvážnější. Rozhodně není trestné mít svoje intimní fotky v počítači. Ale je velmi a velmi nerozumné posílat tyto fotky dál někomu, jako je kamarád nebo někomu, koho už vůbec neznáme. Když už je někomu vědomě pošlu, v podstatě začínám hrát ruskou ruletu. Existuje možnost, jak se k takovým fotografiím počítači dostat. Jakmile někomu pošlete svoje intimní materiály, fotky, videa, už není cesty, jak je stáhnout zpátky a ty materiály v podstatě z internetu nezmizí. Není šance, jak je stáhnout. Myslíte si, že ten, koho tolik milujete, by vaše odvážné fotky nikdy nikomu jinému neposlal? Jedna holka, říkejme jí třeba Šárka, si to také myslela. Volala nám dívka 15-16 let, že fotila se svým přítelem dobrovolně fotografie, ty fotografie byly nahé. Ona nedomyslela, co se stane, když se s přítelem rozejdou, rozešli se a ten přítel jí s těma fotkama vydíral. V tomto případě to bylo od toho jejího kamaráda, přítele jednoznačné vydírání a to děvče nám to mělo oznámit. To znamená zavolat na policii a my bychom nějakým způsobem to už vyřešili. Dívka po nás chtěla, aby jsme smazali tyhle konkrétní fotografie z počítače přítele, což jsme samozřejmě udělat nemohli. Poradili jsme jí, ať kontaktuje rodiče, kamarády ve škole, což odmítla, byla hysterická, rychle zavěsila. Na to by právě ty děti měly být připraveny. Pokud se jim stane, že někdo po nich začne vyžadovat něco, co nechtějí, začne někam tlačit, nemusí okamžitě kontaktovat policii, ale stačí se svěřit někomu dospělému, který má na tu věc jiný pohled a dokáže to nějakým způsobem vyřešit. Za pár dní nám volali spolužáci ze školy, že je skutečně dívka mrtvá a jako důkaz nám posílali fotky zpěty ze školy. Nikdo nemá právo vás vydírat a vždycky je šance s tím něco dělat. Ale vůbec nejlepší je tomu předcházet. Když už posíláte nějakou intimní fotku, tak si uvědomte, že ji může vidět někdo další a posílejte takovou fotku, na které nebudete poznat. Hlavně si ale pamatujte, že v tom nikdy nejste sami. Pokud se nemáte komu svěřit doma, přesto jsou tu lidé, kteří vám chtějí a umějí pomoci. Pode mnou teď vidíte jak telefonní číslo, tak adresy, kam se můžete obrátit 24 hodin denně. Pokud chcete vědět víc nebo máte podobný problém, najdete nás na seznamsebezpečně.cz.